touhletou cestou začali ubírat Blair a spol a další, tak to přesně je dopad teď, který řeší celá ta Evropa. Teď se nechci bavit o Řecku, protože tam to bylo specifikum. Zajímavé je, že německé a francouzské banky tam půjčovaly spoustu peněz v době, kdy už museli vidět, že řecká ekonomika je velmi špatná, že není důvěryhodná, a přesto vstoupili do EMU. Nikdo jí to jaksi nebránil tomu. A teď se teda tam hrajou tyhle hry. Ale takže věci, to znamená, pokud by vládla jiná vláda za situace, kterou Evropa a svět žije, vy byste se nebáli, že třeba stát zadluží? Zastavme se u toho zadlužení. My přece dobře oba víme, a nejenom my dva, že zadlužení České republiky je velmi, velmi nízké, že je kolem 40% HDP. My jsme asi mezi 6 nejméně zadluženými zeměmi. Proč se tady strašilo Řeckem před volbami a začala se ta retorika odehrávat tímhle směrem? Podle mě to bylo účelové. Takže co se týče zadlužení, nejsme na tom tak špatně. Ale není možné, aby se podtrhli příjmy do státního rozpočtu v roce 2007 takovým nehorázným způsobem, kterým provedla Topolánkova vláda, proti kterému jsme taky protestovali. A teď sbíráme ty plody. A v té vládě mimochodem byl i ministr Kalousek, byl i ministr Nečas, byl dokonce, myslím, i ministr Schwarzenberg. Takže to byl ten začátek toho, kdy my jsme se dostali do takové velmi problematické situace, kdy na té příjmové straně jsme se sami okradli o 100 miliard korun každý rok, tím, jakým způsobem se nastavily ty daňové otázky v tom roce 2007. A to si nechtějí dneska přiznat. Přičemž my už v tom roce 2007 jsme jasně deklarovali v našich návrzích a v našich dokonce i pohledech, který, což je odborný časopis, kde jsme přesně říkali, co bude následovat. Že ta reforma způsobí tyhle ty problémy. A takže těch cest je vždycky, není vždycky jenom jedna cesta. Není jenom cesta škrtání výdajů. Je cesta skutečně zamýšlet se i nad příjmy a nad obrácením každé koruny. Proto my chceme ty audity na těch jednotlivých rezortech, protože jsme přesvědčeni, že i tam by se našly peníze. A nebavím se teď o majetkových přiznáních. Nebavím se o některých typech daní, o kterých si myslíme svoje. Ale skutečně ten elementární pořádek, dokud se nenastaví elementární spravedlnost v odvodu daních pro všechny skupiny, no tak prostě budeme pořád v tomhletom kvadratuře kruhu, ze který není východisko. Co dál tedy chtějí odbory dělat? Zvlášť, když se teď zaměřím třeba na to, že vláda se snaží zaplnit legislativní díru, mluvím o zákonu o stávce, nebo mluvíme rovnou o politické stávce. No, to je taková třeskavinka, víte? Já si myslím, že vláda by se měla zabývat hlavně něčím jiným. Vláda řekla, že by bylo vhodné upravit obecně zákon o stávce. A najednou se z toho objevila taková patlanina s odpuštěním, která směšuje zákon o kolektivním vyjednávání a stávku v něm. A teď se snaží teda řešit i tu obecnou stávku. Přitom na posledním předsednictvu, který jsme měli, jsme se ze zaměstnavateli jasně shodli. Ať nechají být zákon o kolektivním vyjednávání a v něm popsanou stávku. Ta nám v obou vyhovuje, tak proč do toho chtějí sáhat? Protože třeba, že by někdo chtěl naplnit listinu základních práv a svobod, kde se právě mluví o tom, že stávka má být upravena konkrétním zákonem. Zaprvé ne, má být upravena. Může být upravena. Jo, to jsou slovíčka. Protože vláda tak já vám to přečtu. No? Právo na stávku je zaručeno za podmínek stanovených zákonem. Tak jo? Je to? Přesně. Ale a kde je ten zákon? V ústavě. Ústava říká, že můžete stávkovat. To je zákon. Ústava je pro mě zákon. Já ho nemusím upravovat. To, jestli některé a to má tedy každou stávku v dopravě nebo jinou třeba řešit ústavní soud? Ne. Počkejte. Rozlišujeme stávky dvě. O kolektivním vyjednávání. Ano, ale když jsem zmínila tu loňskou červnovou, tam se vám hodilo, že se řeklo, tak toto nespadá do kolektivního vyjednávání, to jsou sociální a hospodářské věci. Ale to je ta díra v zákoně. Ale tam není díra. Ježišmaria, o legitimnosti jakékoliv stávky rozhoduje soud. To je jedno z řešení, které je a platí. A soud rozhod, že to rozhodnutí, které podal ten městský soud, bylo nelegitimní, nebo nelegální, že jsme měli pravdu a že stávka byla legální. To je klasický příklad toho, jak se to dá řešit. Proč to mám svazovat, proč tam mám dávat skupiny, o kterých si můžu myslet, jestli mají nebo nemají stávku. To je prostě nefér. Takže co se týče zákona o stávku, tady já mám jasno. A fér je říct, že ministr Drábek taky řekl, že bude s odbory ještě jednat. Vláda zatím stopla přípravu této normy. Ano, to jsem u toho a ještě než se rozloučíme, zkuste mi říct, jestli do prázdnin něco velkého chystáte na podzim. My jsme řekli, náš sněm,
který proběhl přednedávnem, tak řekl, že do pololetí, mimo těchto akcí, o kterých jsme hovořili, se žádná konat nebude. Nebudu zapírat, že to bylo bouřlivé, nebudu zapírat, že to bylo těsné, ale rozhodl. A po novém roce, teda po novém roce, to už uvidíme dál, co bude, ale po prázdninách se uvidí. Tak já vám děkuji. Jaroslav Zavadil, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů, byl hostem dnešního interview. Hezký večer. Hezký večer. Děkuji. Děkuji za pozornost i vám krásný večer.